Učimo se češčina. Tema lekcije: kopalnica. Záchodová mísa. Straniščna školjka. Záchodové prkénko. Straniščna deska. Toaletní papír. Toaletni papir. Držák toaletního papíru. Držalo za toaletni papir. Umyvadlo. Umivalnik. Kohoutek. Pipa. Sprcha. Tuš. Sprchová hlavice. Glava tuša. Vana. Kat. Bidet. Bajd. Koupelnové zrcadlo. Kopalniško ogledalo. Koupelnová skřínka. Kopalniška omarica. Koupelnová polička. Kopalniška polica. Držák na ručníky. Držalo za brisače. Háček na ručník. Kavelj za brisačo. Sprchový závěs. Zavesa za tuš. Koupelnová předložka. Kopalniška preproga. Ručník. Brisača. Osuška. Kopalna brisača. Ručník na ruce. Brisača za roke. Žínka. Umivalna krpa. Župan. Kopalni plašč. Mídlo. Milo. Mídlo na ruce. Milo za roke. Dávkovač mídla. Dozirnik mila. Mídlenka. Posodica za milo. Zubní kartáček. Zobna ščetka. Zubní pasta. Zobna pasta. Držák na kartáčky. Držalo za zobne ščetke. Kelímek na kartáček. Lonček za zobno ščetko. Šampon. Šampon. Kondicionér. Balzam.
Sprchový gel. Gel za tuširanje. Mycí houba. Kopalna goba. Fén. Sušilnik za lase. Záchodové prkénko. Bidet. Sprcha. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.